Není to tak dávno, co do amerického kapitolu vtrhli davy rozzuřených lidí a z místa udělali kůlničku na dříví. Někteří z nich měli trička a transparenty s jediným písmenem. Osoba, která se na síti prezentuje jako Q, dala vzniknout samostatnému hnutí QAnon, které se snaží rozkrýt nejrůznější konspirační teorie. Těm zarytě věří navzdory tomu, že se stále jedná jen o dohady. Kdo je ale Q a jak tento fenomén vzniknul? Na to by nám měla odpovědět nová dokumentární série Q v oku bouře, za kterou stojí HBO. You're also known as Code Monkey? Oh, Code Monkey, correct. Osobně mám jejich dokumentární produkci velmi rád. Vzpomeňme například na Maminka mrtvá a nejdražší či výtečný dokument Miluje tě, teď zemři. Tento nový počin mě v mém přesvědčení jen utvrzuje. Na rozdíl od svých větších příbuzných je Q v oku bouře mnohem komornějším dílkem. Jeho vypravěčem a hlavním aktérem je dokumentarista, který se rozhodl Q důkladně prostudovat. A musím říci, že tato forma dokumentu skutečně sedne. Postupně se tedy setkáváme s několika postavami, které nás provází napříč 6 epizodami. Jedná se o několika velmi zajímavých a výstředních lidí, kteří leco stají. Jak už to tak u tohoto žánru bývá, postupně se o nich dozvídáme více informací, které vynáší na světlo nepříjemné pravdy a palčivé otazníky. Dokument mě skutečně nadchl tím, jak moc do hloubky studuje danou problematiku. Oddání se tématu a snaha jej co nejvíce prostudovat z velké části dělá dobrý dokument. A v oku bouře není výjimkou. It's not a place for soft people. QAnon je sice zdejší hlavní atrakcí, ale zároveň je nám ukázáno mnoho dalších fakt a situací, které předcházely jeho vzniku. Ke slovu se tak mimo jiné dostane i kontroverzní fórum 8chan a otázka svobody projevu, se kterými je postava Q silně spjata. Jedná se o mírně časozběrné dílo, kde můžeme sledovat nejen vývoj jeho hlavních aktérů, ale překvapivě také internetu jako takového. Ke slovu přijde i politika a Donald Trump. Tohle mě usledování vyloženě drželo a celý seriál jsem tak dokončil na jeden zátah. Takovéto napětí a nejistota z toho, co se stane za pár minut, se mě dokonale podmanili. Rozhodně také musím jen pochválit kameru. Náš dokumentarista není jen zpovídajícím vypravěčem, ale zároveň i režisérem a kameramanem. Na to, že jde fakticky o dokument pocházející z rukou jednoho člověka, se jedná o vizuálně velmi působivé dílo, které může směle konkurovat dokumentům s rozsáhlejší produkcí. Achillovou patou některých dokumentů je jednostrannost. A naštěstí vám mohu prozradit, že toto není ten případ. V oku bouře nám ukazuje obě strany mince a neměl jsem dojem, že by snad jeho tvůrce byl nějakým způsobem zaujatý. Dokumentu bych snad mohl vytknout jen některé utáhanější a nezajímavé pasáže, které zbytečně narušují nastavené tempo. U tohoto žánru se to však stává poměrně často, čili se nejedná o kdo ví jak velký problém. Celkově je pro mne tedy Q v oku bouře velikým překvapením. Čekal jsem průměr. Nakonec přede mnou však stojí komorní klenot, jehož sledování pro mne bylo potěšením. Zpracovat tak citlivé a obsáhlé téma není lehké. Ale zde se to povedlo na jedničku. Tento dokument vám tedy mohu vřele doporučit. Jste-li příznivci tohoto žánru a zajímají vás konspirace, obyčejné lidské příběhy a nekompromisní politika. Čeká na vás několik hodin napínavé zábavy, která vás poučí o síle slova a o tom, jak snadné je zmanipulovat masy. Za tým Netflixu uděluji Q v oku bouře nádherných 9 bodů z 10.